Vážení přátelé, já vás zdravím a vítám vás u svého dalšího let's playe po strašně dlouhé době, asi jako 6 let, nebo poslední let's play jsem točila 2015. A byl to super Liam. A to, že jsem ho vyvěsila na web, jo, na YouTube a tak, k tomu mě dokopal Lukáš Hosnédl, můj nejen spolupracovník, a jeho web Four Sense Gaming. Čtyři sense gaming. Takže jestli jste na tohle video, na tenhle let's play narazili díky webu Four Sense Gaming, tak o to líp. Teda to je super úplně, tím líp. No, takže chvilku jsem přemýšlela, které hry nebo kterou hru si zvolit jako další na let's play. A říkala jsem si, nebo po úvaze i s dalšíma lidma, mě napadlo, že bych mohla prezentovat svoje překlady, nebo naše překlady, které jsem udělala, nebo jsme udělali s partou. A přeložili jsme 4 hry, Tarzana Juniora, Last Crusade, Chopper Challenge a právě Grizzly Gulch Western Extravaganza. A to je hra na let's play a na vícedílný let's play úplně snad nejlepší. Takže proto jsem si ji vybrala a proto ji budeme hrát. A neúčinkovala jsem na tom překladu sama. Účinkovalo nás tam víc. A tímto vás všechny lidi jako z konzervatoře Jana Dejla pozdravuju. Byl tam Dan Žatecký, Kuba Šivic, moje hodně dobrá kamarádka Míša Blašková, Martin David. Vynechala jsem někoho? Doufám, že ne. Takže v Grizzly Galči hlavně tyhle 4. Jo, třeba Vráťa Hlásek, můj strejda. Takže, jo, Pavel Baroň ještě, jo, což, ale to už nejsou z konzervatoře. Takže všichni tihleti, co jste na to podíleli, tímto ještě jednou jim děkuju po těch letech. Taky bude to už asi, 11 let to bude. A byly to fakt krásně strávený odpoledne. Plný humoru. Ale už to nebudu dál natahovat. A budeme tu hru otevřít. Končím výstup, aby nám do toho nekecal. Bavisoft. Ano. Bavisoft presents... Malinko tracků, pár... Grizzly Gulch Western Extravaganza! Yeehaw! Tuhle znělku prostě miluju! Já si ji musím poslechnout celou po těch letech. Já tuhle hru vlastně otvírám po 2 letech. Doteďka jsem ji prostě zase na chvíli opomněla a jednou za nějaký časek si ji prostě s chutí zahraju. Retro, totálně retro hudba prostě a zároveň ale to ten western jako připomíná, i když ty nástroje jsou syntetický. To je jedna z nejlepších hudeb, co tam vůbec jsou. Já jsem trochu do hudby zasáhla, ale jenom tak, aby se nevytratil originál úplně, ale aby se spíš obohatil. Western Extravaganza se odehrává na divokém západě a je vytvořená pouze ze zvukových imitací. Řekne? Budeš mít příležitost se potkat s mnoha zajímavými postavami. Objevuj s námi město Medvědí Rokle, vyhraj v salonu peníze v hazardních hrách nebo si udělej pověst svým střeleckým umem a velkou obratností při pronásledování nejprohnanějších zločinců v celé Americe. Si udělám, na tobě. Můžeš tuto nápovědu přeskočit jakoukoliv šipkou. Tak nápověda je skvělá pokud věc, si v menu nebo máš ale odpovědět na otázku, můžeš přejíždět levou a pravou šipkou po nabízených položkách a potvrdit položku s tiskem horní šipky. Tak to bude... Který hráč seš? V celé hře. Takže v celé hře to bude takhle, protože ta hra se neovládá jinak než šipkama. Všechny šipky se využijou, pravou a levou se chodí po meníčkách a horní se potvrzuje vždycky. I střílení takhle funguje. Pravou a levou člověk míří a horní šipkou střílí. Takže já jsem tady nová, ještě nemám předělaný hráčský číslo.
Jseš tady novej? Tak. A tohle je jediná položka, která tady nám zbývá jako možná. Konec hry. Jseš tady novej? Nic jiného tu jako není, takže potvrdíme. Budeš hráč číslo 1. Logicky. Vyber si úroveň obtížnosti. Kraví vemeno. Kraví vemeno je opravdu pro začátečníky, hlavně v těch soubojích je to. Že v soubojích má člověk jenom 3 možnosti, odkud vyběhne lupič nebo zloděj. Levo, střed a pravo. Ale my si vybereme už, protože já nejsem žádný pořezávátko a chci si to taky užít, ten let's play. Pistolník. Pistolnice, ano. Kraví vemeno, pistolník. Ono to prý mělo být cowpouk, jakože kraví hovno jsem slyšel, nebo kravinec, prej se to má překládat. Ale nemám to potvrzený, nikde jsem jako neslyšela. Pak jsem slyšela, že to nemá být cowpouk, ale cowpoop, což by bylo kraví hovno, opravdu. Jo? Ale nevím. Nezačínáš s ničím. S ničím? Nezačínáš s ničím, tomu nerozumím. Ale... Pokud si jmenu nebo máš odpovědět na otázku, můžeš přijíždět pravou a pravou šipkou po nabízených položkách a potvrdit položku s tiskem horní šipky. Můžeš si pustit rychlou nápovědu s tiskem mezerníku a dostaneš hned informace o ano. Až budeš chtít hru ukončit, jdi do hotelu a najmi si pokoj. Pak, až hru spustíš, si jen vybereš přidělené hráčské číslo a vzbudíš se v hotelu. Ano, tak my jsme hráč číslo 1, tam ani... Vítej ve městě Medvědí Rokle. Další položka není. Ti občas asistovat. Pokud bys chtěl nějaký info, zajdi si do infocentra. Návštěvnického centra. Nebo na našeho stránky www.medvědíroklé.cz. A hlavně, nezapomeň na tečky. Prosím vás, na tyhle stránky nechoďte, ty neexistujou. Jo, takže kdo by chtěl hledat Medvědí Rokle.cz, prej už tací byli, tak prosím vás, nehledejte, ta Medvědí Rokle neexistuje. Tak, mimochodem, to město, připadá vám to jako město? Mně teda ne, nevím, zvláštní sound design. Hlavně je krásně slyšet, že to nedělají koně, ale lidi. Jo. Tak, hlavně žádný mluvení. Jo, nevím, co má znamenat ten vítr, jako. Tohle. Do banky? Tak, a já nevím, kam můžu jít, no jak. Do salonu. Co kdybych si šla se napít něčeho dobrého, třeba do salonu, uvidím. Nezačínáš s ničím, prej nemám žádný... Nádrob tady neprodáváme, aha. Ani kredit nikam to neberem. Hej, vracáš mi prachy! Aha, tak to mám blbý. No, až budu mít prachy, no tak... Kam teď? Do banky? Můžu jít do banky. Do salonu? Do Maršálovy kanceláře? Do Maršálovy kanceláře, to je zajímavý. Je zavřena. Maršál je venku a chytá si zlodějskou pečínku. Takže tahle hra má RPGčkový nebo adventurní prvky. Do banky, prvky. Do salonu, do Maršálovy kanceláře, do hotelu. Do obchodu. Do hotelu a ještě nepůjdem, tam si najmeme pokoj, že jako končíme a to nechceme zatím. Čeče, vypadá to, že je zavřeno. No to je šílený, tady je všechno zavřený. Kam teď? Do návštěvnického střediska. Tam nechcem, tam chce jenom člověk, kdo chce nápovědu. Jo, tam vám rovnou prozradím, že tam prostě je, kdo se chce dozvědět. Do obchodu, do návštěvnického střediska, už nám zbývá do banky. Jenom banka. Ahoj, strejdo Vráťo. Tímto zdravím. Vítejte v bance. Mé jméno je Sis. Co si račte přát? Zjistit stav účtu. Máte $0 na účtu. Tady vám člověk může člověku to může říct. Hotovosti. Co to bude? Vypůjčit peníze. Jste na dně. Banka Sally and Fanny vám ráda půjčí jakýkoliv obnos. Jen si řekněte, kolik potřebujete. Kolik? 0. 10, 20, 40? Tak třeba. Dobře, zde je vaše $40. Nyní dlužíte $40. A máte ještě $40 v hotovosti. Co to bude dál? Opustit banku. Má úcta, zbohem. Kam teď? Do banky? Do salonu? Dáme si drink, trochu se tu porozlídeme. V tom salonu je upijána nějaký Mike a hraje tuto písničku. Mike v salonu u stříbrného dolaru. Moje 4 synovci mě budou asistovat u stolu se hrami. Jako je pokr,
Vakor? Ano? Automaty? Nemáš kořápnice. Co chceš rád? Vakor? Třeba. Můžeme začít. Čau. Přátelé mi říkají skejťák a teď se hraje Vako. Přišel i protihráč. Haha. Tak hodně štěstí. Budete totiž potřebovat. Máš 40 dolarů. Uzavíráme sázky. Kolik vsadíš? 2, 4. Máš tyto karty. 5. Eso. Máš 6. Nebo? 16. Bankéř ukazuje nebo. Spodek. Nebo? Lížeš? Tak to teda, když mám eso, tak krásně můžu lízat znova. 6. Máš 12. Bankéř ukazuje kartu. Spodek. A ještě si líznu. Lížeš? 5. Máš 17. To mi stačí akorát. Kartu. Spodek. Zavřeš? Bankéř má kartu. Spodek. Bankéř má celkem 20. Haha, prohrás. Hra je uzavřena. Máš 36 dolarů. Uzavíráme sázky. Takže normální, úplně obyčejný oko bere, jo? 2. Končit nebo hraješ dál? Odcházíš s nulí ano. A máš jenom 36 dolarů. Tak zatím. Až to budeš chtít zkusit znovu, víš, kde mě najdeš. Jako správný investment jsem začala, zadlužila se u banky a... Vaka? Pokra? Čau, já jsem Klinis. Víte u mýho pokrového stolu, takže... A hned to jako jdu prostě probendit takhle do salonu, do kasína. To je v podstatě kasíno tady. Takhle funguje kasíno. Máš tyto karty. 3. Zelený. 7. Kule. 6. Žaludy. Eso. Srdce. 6. Srdce. Vyber si. 3. Zelený. 7. Kule. 6. Žaludy. Eso. To jsou srdce, ale blbý karty. 6. Srdce. Tak já si eso. Podržím jenom srdce. Toto. Podržet. 6. Srdce. Zase horní kartou jsem si... Eso. Srdce. Podržet. Jo, vždycky u té karty to hlásí, že podržet. Takže 6. Já jdu na... Srdce. Hrát. Draw. V originále. Hrát, ano. No, teď ti vyšlo tohle. 9. Zelený. Král. Zelený. 8. Zelený. Eso. Srdce. 9. Kule. Smůle. No. Máš 33 dolarů. Uzavíráme sázky. Kolik vsadíš? Většinou to je jenom o štěstí. 1. Ukončit nebo hraješ dál? Pokryje hlavně o tom, že ty karty se namíchají a ty můžeš v těch... Musíš investovat. Odcházíš z nulí unosů a máš jenom a ten počítač takhle nefunguje. Dolarů. Není to pořádný pokr. Vlastně je to pokr Texas Hold'em mimochodem. Že pokry takový ty, co se hrávají na internetu, mají trošku jinou formu. Pokr? Automaty? Tohle je docela zábavný, to vám ukážu. Tak, víte, je v automatu. Byl něco potřebovat, řekni. Já dospěl. Máš 33 dolarů, kolik vsadíš? Zábava, jedna. Ano, ale tohoto názoru stejného není jako správce těch automatů. Já zmáčknu mezerník, protože tady uslyšíte ty zvuky, já jsem je tam dala. Hledáte zábavu, při které nemusíte vůbec přemýšlet? Pak jste vítáni s otevřenou náručí. Stačí uzavřít sásku a horní šipkou zatáhnout za kličku. Tři kola štěstěny se zatočí a zastaví se na třech různých náhodných pozicích. Každá pozice má svůj zvuk, který ji reprezentuje. Podle toho, jaká kombinace ti padne, tolik vyhraješ. Jedna fanfárka ti dá dvojnásobek sásky. Dvě fanfárky Ježišmarja. Ti dají čtyřnásobek sásky. Tři harfičky ti vrátí sásku 5x. Tři fetačky ti vrátí sásku 10x. Ano. Tři kuličky ti vrátí sásku 20x. Troje hodiny s kukačkou ti vrátí sásku 50x. Tři ptáčkové vynesou 100násobek sásky. Aha. A konečně nejlepší kombinace, kterou můžeš získat, jsou tři fanfárky. 200x původní sáska. Jo, takže... Sásky uzavíráš tak, že si... To ano, to už uzavíráme nepotřebuju, sásky. Protože to kolik vím. Kolik vsadíš? 1, tak, 2, co 3, to 4. Bylo za zásek? Harfa. Kulička, no, tak teď fanfárku by... Ne. Máš 29 dolarů. Kolik vsadíš? 4. Ještě jeden pokus a jestli nic nevyhraju, tak jdu pryč. No možná, že i když vyhraju. Tak tu fanfárku mi tam dej aspoň. No!
Ano, 8 dolarů. Vyhrál! 8 dolarů. Máš? 33 dolarů. Takže tolik jsme. A teď se dá přepínat, mimochodem, dobrá informace, se dá přepínat mezi poslední sázkou a možností ukončit hru. Ukončit nebo hraješ dolní dál? Dolní šipkou. 4. Ukončit nebo hraješ dál? 4. Ukončit jo? Nebo hraješ dál? Já chci ukončit. Cítíš se tím dál tím stejně? Máš pořád 33 dolarů. No zbohem. Někde používáte automaty naše společnosti. Tyjo, já se tak nedivím. No, já se moc co nedivím. Nebo pchč, pchč, to má být asi jako imitace jako nějakýho něčeho takovýhleho bych si typla. Nechceš už vypadnout, ty hajzle? Ne. Z kořápníky? Já vám chci ukázat nejlepší hru v tomhle salonu, která pro mě představuje zdroj jistého výdělku. Čau, já jsem Mark. Vejte mezi z kořápníky. Máš 33 dolarů. Kolik vsadíš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, klidně nejvyšší 12, sásku, 13, 14, když vám nejdřív... 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ukážu. Vyber si obtížnost. Cvičná. Tak cvičná, tam nevyhraješ ani neprohraješ. Sice vy, jako tu sásku dáš, ale nemůžeš vyhrát, ale ani prohrát. Jo? Takže já tam dám cvičnou, cvičná. Jenom abych ukázala případným zájemcům, jak to funguje. Tak, je, ale já jsem nevysvětlila princip hry. Dobře. To jsem zapomněla říct. Špatný pořadí, pardon. Kde to je? Tady, teď jsem se ani tady. Jako nesoustředila. Ne, ne, tady byla mrška. Nebo ve prostřed. Ne, aha, no dobře. Neboj, to byl jen trénink. Tady máš zpátky prašulky. Máš 33 tak. Kolik vsadíš? 20. Tak ještě jedno. Skořápníci se hrajou tak, že bak někam umístí minci a dá jí pod skořápku. Trošku jako od kokosového ořechu to zní. A tu chvíli začne s těma skořápkama šachovat. Když se ozve zvuk zleva, tak se vymění levá a prostřední skořápka. A ta mince, když je pod třeba levou skořápkou, tak se hne s tou skořápkou. To znamená, že se dostane do prostřed tu chvíli. Jo? A ta mince samozřejmě se posunuje s tou skořápkou. Takže a pak máš ukázat, kde je mince na konci. Takže já to teďka zkusím komentovat. Hele, hele, nepřeháněj. Nejvíce sází 20. Ten pravou šipkou jsem byla v sázce. 19. 20. Tak. Obtížnost je tentokrát. Cvičná. Tak dáme ještě jednu cvičnu, ať nám to ukážu. Tak, a jde se na... Do prostředka. Prostřice. Vpravo. Se nehne. Prostředku vpravo, prostředku vpravo. Prostředku vpravo, prostředku vlevo, prostředku. Je to jen. Ano, teď se hnula hodně. Jak ona byla vpravo a měnila se pořád levá z prostřední, tak se nehla chvíli. Tani, takže tani. Tam, ano, tam skončila. Hezky. Hej, nech to smrdět, nic nedostaneš. To je trénink. Hej, ty tam vzadu, pořád ještě nemusíš ten dolar, tak už mě ho konečně vrát. Slyšel ten předěl toho loupu. Slyšeli jste jako předěl toho loupu, že skončil DAF a začal novej DAF? To je šílený. Tak, 20, 20 dolarů a teď já teda vám ukážu těžkou. Těžká. Že třeba budu mít možnost v té bance ty prachy vrátit. Dáme se minci. Nebo ne, to se uvidí. A jde se na to. Brzo uvidíte. Soustřice. Sakra. Kde to je? Tak, teď jsem vypadla. Tani. Tani. Ne, ne. Ne. Tady byla mrška. Pravo. Jo, já jsem jí totiž chvilku mi unikla, pak se mi to spletlo v mozku. Tak ještě jednou. Nemáš dost prachu. Ale ne. Nehoň si tričko. Máš 13 dolarů. Kolik vsadíš? 13. Obtížnost je tentokrát těžká. Teď je to celkem ještě jedno, jestli... Dáme sem minci. A doleva. A jde se na to. A musím se líp soustředit. Kde to je? Tani. Teď jsem to dala. Hezky. Vyhrál. 39 dolarů. Máš 52 dolarů. Kolik vsadíš? 13. Ukončit nebo hraješ dál?
Odcházíš jako vítěz a máš 52 dolarů. Jsem dala dolní šupku a pak horní. A ještě zase popadne skořápnická nálada. Přijď. No to ještě mě Baku neznáš. Bak, ano. Si pletu Baka a Daka. Bak je u skořápníku a Dak je u automatu. Nechceš už vypadnout, ty hajzle? Náhodou jo, ty kreténe! Stav, vrať se brzy. Tak. Ano. A teď se teda vrátím do banky. Do banky? Protože jsem byla vítězná, úspěšná. Uvidíme, jestli budu mít příležitost jim ty prachy vrátit, ale to už je trošku spoileríček. Vítejte v bance. Mé jméno je Cecil. Co si račte přát? Splatit dluh. Opustit banku. Zjistit stav účtu. Splatit dluh. OK. Účty vyrovnány. Nyní máte 0 dolarů na účtu. A máte ještě 12 dolarů hotovosti. Co to bude dál? Ale no tak. Opustit banku. Má úcta. Zbohem. Teď čekám na jeden herní prvek v bance a on nechce do se banky, dostavit. Do salonu, do maršálové kanceláře, do hotelu, do obchodu. Čeče, vypadá to, že je zavřeno. Teď se zkusím tak potulovat kolem té banky, pořád. Vítejte v bance. Mé jméno je Cecil. No konečně! Rozec hůru, přepadení! Čau, dík za prachy! Ty vole, co se to děje, oh! Pryč! Se všema 12 dolary! No, snad to bude zase v pořádku. Měl byste si opatřit zbraň. Kvůli bezpečí. Co si račte přát? To zní, jak kdyby prostě útočili na každýho zvlášť tam, ty. Ty v té bance si v pohodě dál, prostě si tam řešej svoje věci. Vypůjčit. Tak teď si vypůjčím ještě jednou. Banka Sunny and Funny vám ráda půjčí jakýkoliv obnov. Jen si řekněte, kolik potřebujete. Kolik? 0, 10, 20, 40, 60, 80, 100. Dobře, zde je vaše 100 dolarů. Nyní dlužíte 100 dolarů a máte ještě 100 dolarů hotovosti. Co to bude dál? Zjistit stav účtu, splatit dluh, opustit banku. Samozřejmě splatit a když člověk má jenom část dluhu, tak splatí část dluhu. Má účta. Když bych se sem vrátila s 50 dolary, tak tam bude splatit část dluhu. Kam teď? No, asi do obchodu teda. Do salonu. Nebo kde by mi prodali? Do maršálovy kanceláře, do hotelu. Do obchodu. V kanclu mi zbraň neprodají, ale v obchodě by mohli. Když je to divoký západ, tak... Vítej v obchodě u Červenku. Pohled na náš sortiment. Ale... Jdeš si pro pistoli, co? Tady máme jednu za 50 doláčů. V tomhle městě by se hodila. To ti bude stačit. Do ruky jako ulita. Uh-huh. Tak, plácneme si? Jo. Tady to máš. Pozor, to není beranidlo. Vyzkoušej si radši za obchodem vlevo. Tam je terč a trenér. Ten ti poradí, jak s ní zacházet a pocvičíš se. Jo, takže to je takovej předchůdce RPGčka. Ale, Martine, zdravím. Kam teď? Některé ty jeho hlášky jsou fakt vtipný. Do banky? Do salonu, do banky. Jo, za obchodem vlevo. Na trénink střílení. Tadyhle hned v... Do návštěvnického ano, střediska. Ano, za tím návštěvnickým střediskem nám přibyla položka v menu. Na trénink střílení. Která se jmenuje takhle. Vítej u terče 1800 připravit. Takže horní šipko takhle mířím. Far right, near right, střed. A jo, zleva doprava, tohle je javý okraj, tohle je střed, vždycky to takhle ťukne. No co? Já jsem zapomněla změnit rychlost souboju. Ještě chvilku mě to nechá čekat, takhle debilně. Ano. Na nových systémech, teda od desítek, co já vím, v sedmičkách, na sedmičkách ještě ten problém nebyl. Proč ta hra je vydávaná nebo jako stahovaná s patchem, tam je patch, Grizzly Gulch. Protože z tohohle důvodu člověk si může měnit rychlost soubojů F11 a F
12. A já myslím, že vám bude stačit. Že mrdíš, zkusíš to ale znovu. Tak, a opravdu i v originále máš jeho stink. Try again. Ne. Kam teď? Debilní trenér, fakt se mi nelíbí, jako jak. Welcome to the Tarkamatic 1800, prepare. Do banky? Tak, a já budu chtít nejdřív zvýšit rychlost. Jedna, dva, tři. Aspoň na trojku. Do salonu. F12. No, F11 zase. Snižu. F11, snižu F12, zvyšu. Teď teda si dojdu do salonu. Vydělat si nějakou skořápkou. Abych mohla salonu, splatit dluh. Vyjte salonu, ústříbrného dolaru. Dvoje čtyři činoci. Jo, tohle co se dá. Zrát? Přeskočit. Nechci už vypadat, ty hajzla. Nechci, a neřvi na mě. Co? Já jsem má. Vejte mezi skořápky. Máš 50 dolar. Kolik vsadíš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Do rytmu hudby. Bohužel se nedá jako levou šipkou, že by končit nebo hraje, a zatím vlevo byl jako do kruhu 20. Bohužel, to nedomysleli. Tohle je fakt otravný. Vrší obtížnost. Cvičná. Nebudu se s tím srát. Střední. Těžká. Dáme se minci. Doleva. A jde se na to. Soustřed se. Kde to je, Dani? Woo! Hezky. Nahau. Vyhrál. 60 dolarů. Máš 100. Nejvíc kolik tady můžeš... Kolik vsadíš? 20. Můžeš... Nejvíc kolik můžeš... vyhrát. Tak, 110 asi mi končit nebo hraješ já dál? Odcházíš jako vítěz a máš 110 dolarů. Cheers, boss. Co chceš rád? Cheers, boss. Nechceš už vypadnout? Ty hajzle. Tak, vrať se brzy. Nebude neřví na mě, ty dilino. Kam teď? Do banky? Já jsem čestný westman, já jdu splatit své dluhy. Svůj dluh. A běda, jak si tam na mě zkusej něco, zase další lupičové. Jméno je Cesar. Ale, chlapíci, tentokrát si na mě nepřijde. Kdy se zbavil, če? Mhm. Strašně moc se mám, tohle naše hudba. Tam byla jiná, bojová. Vypadí. Vidím? Ne, nevidím. Sakra, kde to jsem? Je výhodný centrovat takhle vždycky. Vycentrovat si tu zbraň zpátky do středu. Teď tě... Dostat mě. Dej se. To je po mně. Ten je nejlepší. Vypadí, ty hajzle. Abyste slyšeli tu hlášku... Teď tě dostanu, jsem ho nenechal domluvit. Vidím tě. Nevím, ne, co to tam bylo za ženskou? Ať se mi neplete pod pistoli. Běda, jak byste do ní střelili, jako do týhle. Vidím tě, nic nevidím. Sakra, kde to jsem? Děj se, ruce vzhůru. Ty vole! Já jsem vám chtěla ukázat hlášku a tohle mám za to. Kámo, právě tě střelili, do pupku. Sakra. No to není dobrý. Protože... Čau, dík za prachy. Ach jo. Jsou pryč. Tak tohle už nebudu dělat. Se všema vašima penězmi. No, snad to bude zase v pořádku. Co si račte psát? Opustit vám. Má úcta. Se zdržuju tady zbytečně. Sakra. Teď, do banky. Jestli... Vítejte v bance. Mé jméno je Cesar. Co si račte psát? Zjistit stav účtu. Lupiči, pojďte sem! Dolarů. A máte ještě 0 dolarů hotovosti. Co to bude? Vypůjčit peníze. Zjistit stav. Zkusím ještě chvilku okounět. 100 dolarů. A máte ještě 0 dolarů. Nula! Co to bude? Vypůjčit peníze. A teď chcete půjčit kolik? 0, 10. Dobře. Zde je vaše 10 dolarů. Nyní dlužíte 100, 10 dolarů. A máte ještě 10 dolarů hotovosti. Co to bude? No nic, no, když tady ty lupiči nejsou. Platit část dluhu.
opuště. Jo, vidíte, že teďka tam mám splatit část dluhu, že... Kam teď? Do banky? Do salonu? Do Maršálovy pracováře? Do salonu. Do salonu? Do salonu, rozmnožit si, zkusit to splatit ten dluh ještě jednou. Tohle se nemělo stát, Víte, co chceš rád? Nechceš už vypadat, ty hajzle, skořápníky? Sotva jsem přišla a hned bych vypadala. Máš 10 dolarů. Kolik vsadíš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vyberi obtížnost. Cvičná, střední, těžká. Rezervu, abych... Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Ne. Ježiš! Tady byla. Ježiš, nesmí, to dneska jde jak psovi pastva, ty vole. Jedna dolar. Kolik vsadíš? Jedna. Obtížnost je tentokrát těžká. Já nevím, dáme sakra. Se tak, a jde se na... I to se dá rozmnožit. Soustřed se. Kde to je? Tady. To on dělá rád, že mate takhle. Hezky. Vyhrál. 3 dolarů. Máš 4 dolarů. Kolik vsadíš? 1, 2, 3. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Vyhrál. 9 dolarů. Máš 13 dolarů. Je cítit, že jsem fakt neměla chvilku praxi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na... Už se do toho pomalu dostávám. Soustřed se. Kde to je? Tady. Ano, konečně, mě to začíná najít. Máš 43 dolarů. Kolik vsadíš? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Doleva. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Woo! Vyhrál. 60 dolarů. Máš 103 dolarů. Kolik vsadíš? 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Dobře máteš, no, kámo. Vyhrál. 60 dolarů. Máš 163 dolarů. Kolik vsadíš? Zatím je to tu nuda, ale občas tady padne taková hláška. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Vyhrál. 60 dolarů. Máš 223 dolarů. Kolik vsadíš? 20. Ukončit nebo hraješ dál? Odcházíš jako vítěz a máš 223 dolarů. Cheers, boss. Tak, a teď nebudu brát ohledy na žádný hlášky a na nic. A zkusím ty lupiče opravdu rozstřílet. Pokud tam lítnou do té banky lupičové. Tak teď. Do banky. Dějíčci, pojďte si do banky pro prašulky, dělejte. Vítejte v bance. Mé jméno je Cecil. Co si račte přát? Zjistit stav účtu. Opustit banku. Splatit dluh. OK. Účty vyrovnány. Tak, aspoň tohle. 0 dolarů na účtu. A máte ještě 113 dolarů v hotovosti. Co to bude? Nechceš mi říct. Máte 0 dolarů na účtu a máte ještě 113 dolarů hotovosti. Co to bude? Uložit peníze. Máte 113 dolarů hotovosti. Kolik si chcete uložit? 0. Všechno? Právě jste si uložil 113 dolarů. Něco tady musím licitovat. Dolarů na účtu a máte ještě 0
$1000 v hotovosti. Jo! Rozec vzhůru, přepadení! Krýs nezbavil tě! Se budu líp soustředit. Vidím tě! Nic nevidím, sakra, kde to jsem? Ne, lej, nestřílej! Tak se mi tam nepleť po tu pistoli! Já nebudu střílet. Ty vole, vráťo! Vypadá. Vidím tě, nic nevidím. Sakra, kde to jsem? Dej stojku mě. Takový těžší a není to tak častý v těch hrách. Vidím tě, nic nevidím. Sakra, kde to jsem? Že máš se vyhejbat. Můžeš vystřelit do vzduchu i. Jakože ta kulka promáchne vzduch. Takhle. Dostat. Jako správnej westernovej souboj! Já bych to ne... Jo! No konečně! Hej, odklíčili nás, zdrháme! To už bylo na čase, pánové. Skvěle střílí, jmene. Tady máte malou brvnu. Co? Řeknu o vás maršálovi. Překvapil jste mě. Kdybyste něco potřebovali. Víte, kde mě najdete. Co to bude dál? Opustit banku. Zjistit stav účtu. Vyzvednout peníze? Máte 113 dolarů na účtu. Kolik si chcete vyzvednout? 0. Všechno? Dobře. Zde je vaše 113 dolarů. Nyní máte 0. dolarů na nula. A máte ještě 138. Nula patetika. Co to bude? Zjistit stav účtu. Opustit banku. Má úcta. Bohem. Kam teď? Do banky? Do salonu? Do maršálovy kanceláře? Hele, do maršálovy... Jestli Cecil... Do salonu? Řekl maršálovi, ale moment. Do maršálovy kanceláře. Hi there. Je zavřena. Maršál je venku a chytá si zlodějskou pečínku. Kam teď? Do banky? Do salonu? Co chceš hrát? Cokoliv. Co si mám zahrát? Vlako? Jedno voko. Máš 138 dolarů. Uzavíráme sázky. Kolik vsadíš? 2, 4, 6. Máš tyto karty? 10. 10. Máš? 20. Bankéř ukazuje kartu. 4. Lížeš? Zavřeš? Bankéř má kartu. ESO. Bankéř má celkem... 5. Nebo? 15. Bankéř je na tahu. 3. Bankéř má celkem... 8. Nebo? 18. Wow, vyhrál jsi. Hra je uzavřena. Hele, a jen tak mimochodem. Mike, už tady tu písničku hraje dokola 7 let. A na leckavý žádosti, aby to už nechal, na to kašle, na to prostě nerakuje. Máš 144 dolarů. Zavíráme sázky. Kolik vsadíš? To je jako skvělej hlášek tam. A mimochodem, jako to, že Mike prostě, že jo, ta písnička tam opravdu běží takhle furt dokola, furt prostě. Ukončit nebo hraješ dál? Normálně v tom salonu jako se ne... Odcházíš jako nedělo, že jo. A máš 144 dolarů. Tak zatím, až to budeš chtít zkusit znovu, víš, kde mě najdeš. Co chceš hrát? Nechceš už vypadnout? Ty hajzle, já chci. Vrát se brzy. Ty šašku. Kam teď? Do banky? Do salonu? Do maršálovy kanceláře? Popojedem, pánové. Popojedem v ději hry. Jo, co jsi ty, jak mi o tobě říká si sobot naproti z banky. Myslím, že ti můžu dát první misi, jestli tam to cítíš. Vypadá to, že masný Fred už sešlohá kuřata na Martnově farmě. Musíš ho dostat a přinést kuřata zpátky.
Nevadí, když budou v žaludku. Byla na ně vypsala odměna $100. Ale pozor, je strašně lakomej. Hlavně na lačno. Je to hodně daleko. Budeš potřebovat koně. A vyšoupne tě. Rovnou tě tyká, prostě, hej, nebo počkej, jo. Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře, do hotelu, do obchodu. Tak když jsem pochodil s pistolí. Slyšel jsem, že potřebuješ koně. Mám tu krásnou krysničku. Měl bych ji prodat za $100. Tady se taky všechno hned roznese. Tak, plácneme si? Jo, jo. No, to je hezký od tebe, že mi to jako říkáš. Tohle. Tady je plnokrevnice. Mě sloužila fakt dobře. Tak doufám, že bude v dobrý a laskavých rukách. Jmenuje se Maggie. Máme tady široký výběr polomáčených sušenek. Nejnovější pocházejí teprve z 18. století. Mňám, okamžitě se mi začaly zbíhat sliny na ty sušenky. Fuj, ty vole, fuj. Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře. Jdeme mu ukázat, že máme koně. Vypadá to, že mastný Fred už zase... Je, to je ale krásný kůň. Jasně. Dobře. Jdeš do toho? Jo, jo. Pravou šipkou. Tak čau. Hned. Hodně štěstí. Ještě tam vedle toho je na E. Vyjel jsi s nosem koníčkovi. Tohle je originál hudba. Jako, vyjel jsi s nosem koníčkovi, to je taky jako výborná. Výborná ta hláška. A, cítím kuře. Musí být tady někde hodně blízko. A, už ho vidím. Je, co mě rušíš, když žeru? Za tohle zaplatíš, se synem smrti. Nedostaneš. Nevidím, sakra, kde to jsem. Vidím, já nic nevidím, sakra, kde to jsem. Prdele. Jseš prdele, kámo. Ty vypadni, ty vole. Pojďte si pro mě! Pojďte si! Tady jsem! Si vole, já blbnu. Hej, kop! Nevidím, sakra, kde to jsem? Děj se! Kuk! Ach jo! Doufám, že mi se ti dostalo k večeři, kuře. To krásně vyšlo i do té hudby. Vláče toho mastného, úplně celého umaštěného od těch kuřat. Jo, tady odměna, skvělý. Mám pro tebe další úkol, ale je to mnohem dál než tohle. Budeš potřebovat sedlo, tak až ho budeš mít, tak čau. Tak pojď, Frde, už jsme tady na tebe připravení. Zvukařská nekonzistence, připravení. Kam teď? Od těch zvukařských teda jako ne, nekvalit, je tam víc, to musím. Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře. Zase, na druhou stranu. Do hotelu, do obchodu. Na to, že jsem, nakolik málo zkušeností jsem měla s tou zvukařinou, tak zase tak blbý. Mám vždy přesně, co potřebuji. Krásné a dokonce ozdobné sedlo a k tomu sportovní za $150. $100 za toho Freda. Ta klisnička, kterou jsem ti prodal před týdnem a sedělo jí jak ulitý. To za tak takovou chvilku uběhl už týden? Jo jo. Nemáš peníze. Jak to? Přijď, až si budeš moct dovolit. Kredity nebereme. Tak moment. Vítejte v obchodě u otráveného jablka. Tak to je ode mě nekonzistence, já jsem myslela, že už mám 150, ale já jsem měla 138, do banky, do salonu. Aha, ale vlastně u toho
Skejťáka jsem vyhrála jenom... Zahraju si jedny skořápníky a mám to. Víš, víš, co chceš žrát? Nechceš už vypadnout? Ty hajzle, skořápníky? Čau, já jsem Bart. Nepičuj, do mě, Bořák! 144. Aha! Ježíš, mě fakt... 2, 3, 4, 5, 6, fakt mi chybělo 7, jenom 6 9, dolarů. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Přiznávkovým rytmem. Cvičná, střední, těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřic. Kde to je? Tany, tany. Hezky. Vyhrál 60 dolarů. Woo! Máš 204 dolarů. Kolik vsadíš? 20. Končit nebo hraješ dál? Odcházíš jako vítěz a máš 204 dolarů. Počkej, Baku, ty mě ještě budeš proklínat. A ještě zaskupadne skořápnická nálada. Přijď. Co chceš dělat? Nechceš už vypadnout? Ty hajzle. Tak, vrať se brzy. Má trošku jinou povahu než v angličtině. Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře, do hotelu, do obchodu. Mám vždy přesně, co potřebuji. Krásné. Tohle se bohužel nedá přeskočit, když už to člověk jako tomu sportovní nechce. Za 150 roláčů. Měla ho Maggie. Ta klisnička, kterou jsem ti prodal. Sportovní a zároveň ozdobný. Jak ulitý. Není tak, to trošku? Si? Jo jo. Teď už na to ty prachy mám. Je to tvoje. Životnost na jeden život jednoho koně. Dobrý, ne? Snad záruka, ne? To jsem teda asi já, jako... Máme tady široký výběr palomáčů. Ne! Ne! Nejnovější pocházejí teprve z 18. století. Děkuji, já se ji dám až za chvíli. Fuj, já jsem si říkala, co tam je to tu za smrad. Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře. A zloděj Steve zase krade koně. Potřeboval by ho chytit. Pořádně se krej. Odměna je 200 dolarů. Mm-hmm. Jdi do toho. Jo jo. Ne. Jo jo. Tak čau. Hodně štěstí. Vyjel jsi na svém koníčkovi. Jau. To je zase náš původní, bylo to dady, dadu, zase jako u toho Freda. Ale my jsme si říkali, že když tam je 5 souborů úplně identických, že bychom tu hudbu takhle obohatili. Jedinou hudbu, kterou jsme vlastně zrušili, byl boj. Ale mě teda osobně třeba ty znělky, my jsme opravdu vybrali hezký znělky z westernu. Mám CDčko s názvem Western Films. Pozor, přepadení, lupiči! A je. Vidím tě, ale nic nevidím. Sakra, kde to jsem? Vidím, ale nic nevidím. Sakra, nevidím. Sakra, kde to jsem? Dej se. To je po mně. A je po tobě. Vidím, ale nic nevidím. Už jsem chtěla říct. Babělci, kde se schováváte? Ty se vzdej. Vypadni. Až po tobě. Jo! Tadada, tadada, tadada. Mimochodem, teď to nejde přeskočit. Teď tu znělku musím poslouchat. Předtím jsem to nechtěla přeskakovat, protože jsem chtěla tu znělku ukázat, aby prozněla celá. Ale teď bych to bývala ráda přeskočila a nejde to, ale mě. Mně to nevadí, protože mně se to líbí, ta hudba.
Zloděj Steve je tamhle za kopcem. Za kopcem. Co tady děláš? Co sem lezeš? Kdo seš? Počkej, budeš litovat. Kluci, na něj! Za kopcem. Dobře ho Kuba zahrál. Dostat. Já tebe dostanu. Dej se. Vidím, nic nevidím, jak kde to jsem. Vy prašiví kojoti, vy zmetci té dcery, vaše matka je dcerou kojota. Vidím tě, nic nevidím, jak kde to jsem. Dobře, když se na to koledu, au, na prčic, ten dneska vejdem. Viď? Tak co? Jo, tady odměna, skvělý. Hele, nevíš náhodou, kde se schovává velký zlý bobeš? Ne? Tak se zkus prosím podívat po městě. Tak pojď, Steve, budeš mít krásný výhled na prérii. Kostkovaný. A ještě i s klimatizací. Vy hajzlové, takhle se mi posmívat. Počkejte, já vám nedaruju! To vám nedaruju! Úplně, jako, a to ještě nevíte? Co to říkám vlastně? Tak přátelé, velký zlej blbeš, to jako opravdu já nevím, kde se schovává velký zlý blbeš. Já jsem si říkal, že Big Bad Bob, oni ty zloději, že jo, mají aliterační názvy takzvaně, že se první písmenka shodujou, aliterace. Takže, Stealing Steve, to by mohlo být zloděj Zoran, nebo zloděj Zak třeba, nebo prohnaný pet třeba, nebo prostě takovýhle nějaký název, jo. Mastný Fat or Fat Fred. Tak by to mohlo být mastný, protože mastný se mi líbí víc než nějaký jako tlustej, třeba tlustej Tom, nebo mastný Myrtle, mastný Morton. Ale jako mastný Fred a zloděj Steve jako detonu. A velký zlý bobeš v angličtině Big Bad Bob, což to je fakt dobrý název. Ale velký zlý bobeš zrovna bych klidně nechala. Protože to je taková fakt, jako tím se stává trošku pohádkovou postavou, to jméno je takový pohádkový. Takže o velkým zlým Bobšovi budeme pokračovat pokračování příště. Takže tímto vám děkuju, jestli jste to doposlouchali a dokoukali až sem. No a příští týden se budu těšit u dalšího dílu našeho Let's Playe. Mějte se zatím. Na trénink střílení. Krásně. Do návštěvnického. Bohužel počkat, to není do všechno. Do obchodu, do hotelu. Ještě si něco vyslechněte. No. Toto, tímto zdravím Míšu Blaškovou, která to zahrála až příliš dobře, tuhle roli. Nazdárek, vítej v našem luxusním hotelu. Chtěl bys u nás dneska přespat? Jo. Si vole. Tak tady nahoru po schodech a hezky se vyspinkej. Cože? Díky za návštěvu. Těším se na brzkou shledanou. Tak jo, já u tebe chci přespat, ale ne za mnou. Nechtěli říkat tohle nudně. Tak si prostě z toho uděláme takhle svadbu. Tak jo. A to už je pro dnešek opravdu všechno. Mějte se krásně. Čau.